Yeah.
Krásné odpoledne, vážení hosté, milí rodičové, všechny vás chci přivítat na letošní školní akademii, která má ještě to krásné kouzlo, že se koná k příležitosti 110. výročí založení základní školy v Radosticích a právě tu událost dnes taky s pozvanými hosty vzácnými slavíme. My jsme na začátek zatančili Moravskou besedu, tak aby jsme vlastně spojili tu minulost se současností, tradici s moderní dobou nebo s dětmi, které teď aktuálně do naší školy chodí a navázali tak na tradici, která tady byla dlouho před námi. A já mám dnes velkou radost toho, že můžu přivítat osobnosti, které Radostickou školu po minulá desetiletí utvářely a budovaly a přijali na naše pozvání a všechny okolnosti nahrály tomu, že se dnes naší slavnosti a školní akademie můžou zúčastnit. Takže ráda bych přivítala paní Hedviku Polednovou, bývalou ředitelku naší školy. Paní Polednová, prosím. Dále pozvání přijala paní Ivana Gavelková, jejíž tatínek po dlouhé roky Radostickou školu také vedl, pan Hladký to byl. Třetím řečníkem za chvilku, jak uslyšíte, je paní ředitelka Drahuška Drábková, která v loni se s námi na chvilku rozloučila, ale letos už nám zase přispěchala na pomoc. A já bych jim teď s dovolením předala slovo a oni by vám pověděli o tom, jak to bylo dříve, o čem vám já povídat neumím a nemůžu, protože to neznám. Takže předám asi nejdřív slovo paní Gavelkové. Dobrý den, jmenuji se Iva Gavelková a rodné příjmení Hladká, takže už to naznačuje. Jsem dcera, ano, pana učitele Hladkého, který byl tady na zdejší škole, počítám takových 20 let, z toho 17 let dělal ředitele školy. Protože ano, jsem už nějaký rok prostě pamatuju, tak bych možná jenom tak jako řekla, když jsem byla teda malá, začala jsem chodit tady do mateřské školy v Radosticích. To jsou takové mlhavé vzpomínky, já si pamatuju dřevěný záchod třeba tady, a nebo prostě zelený závěs, u kterého jsme se loučili, vždycky nashledanou, školičko naše, zítra ráno přijdeme zase. No a strašně jsem se těšila do první třídy, protože teda, jak jsem říkala, můj otec tady učil. Nicméně, když nastal rok 1972, tak místo do školy jsme nastoupili do místní sokolovny, jelikož se škola začala opravovat, modernizovat, dělalo se nové topení, nové záchody splachovací. No a tak jsme chodili teda do té sokolovny asi 3 roky, počítám, že jsme tam byli a pak teda buď do 3. nebo do 4. třídy už jsme začali do nové školy. V té době se stal můj otec ředitelem školy a byla jsem tady hrozně spokojená. Těšila jsem se a byly takové negativní i věci, jakože no, to je učitelová dcera, ona to má dobrý. Spíš opak byl pravdou, vždycky jsem dostala jako první, protože jsem musela jít příkladem těm ostatním. No, je to pryč, už je to strašně dlouho a já jsem přišla do školy se podívat někdy v loňském roce, myslím, tuším, že jsem tady byla naposledy. No a strašně mě překvapilo, jak ta škola je prostě moderní, krásná. Děcka tady mají strašně věci k výuce, jo. Úplně mě to teda udivilo a
Hrozně teda fandím randostické škole, chtěla bych, aby co nejvíc dětí tady prošlo, aby si to všechno ošahali, aby prostě byli tady spokojení. No a už mluvím dlouho, to už asi stačí, tak přeju všem, aby se jim tady líbilo, aby prostě ty děti byly spokojeny, aby to všechno fungovalo tak, jak doteď. Dovolte, abych vás taky pozdravila jako druhá ředitelka po panu Hladkém a nastoupila jsem v roce 1990, to už je tolik let, strašných let. A ty vzpomínky jsou nádherné, samozřejmě škola se neustále zlepšuje, zvětšuje, že trošku zvětšila. A když jdu kolem, tak samozřejmě vždycky vzpomínám a nezapomenu se podívat do oken, ve kterých jsem působila. A velmi ráda na tu školu vzpomínám a velmi ráda. Teda hodně jí fandí. No, mají tady strašně, strašně moc nádherných věcí. To vybavení, když jsem já nastoupila, tak tady byly dvě třídy. Třetí, čtvrtá. Pak jsme tady za chvilku potom měli nějakou pátou třídu, že a až v tom roce, já teď přesně nevím, ale bylo to kolem roce 2000, myslím, potom se škola stala právním subjektem a třída, nebo třídy se staly dvou třídkami, takže jsme měli první, druhou, třetí, čtvrtou a dokonce i pátou, že? No až potom později tady paní učitelka Drábková, tady vybudovali další třídu, potom už měli třeba i samostatnou první třídu. No zkrátka a dobře, bylo to z mé učitelské praxe nejhezčí místo, nejenom protože jsem tady bydlela, ale i pro tu atmosféru, která tady byla. Bylo to fakt rodinné a tak by to mělo zůstat. A přeju této škole hodně a hodně zdaru a štěstí a zdraví, a jsou tady děti spokojené a ať mají paní učitelky hodné děti a zdravé děti. Tak já vám děkuji a předám slovo. Děkuji za slovo, všechny vás tady moc vítám a jsem ráda, že jsme se tu zase mohli takhle ve zdraví všichni sejít. Začala jsem vlastně tady už taky dlouho a ten první začátek byl s osobou, které si nesmírně vážím. Byl to pan ředitel Hladký. Měla jsem to štěstí, že jsme tady spolu učili a já jsem mohla poznat, že může učitel být se srdcem na dlani, že může být dětem kamarádem, že může mít děti rád a přitom ale od nich vyžadovat kázeň. A vždycky se nám to vyplatilo. Takže on mi ukázal víc než celá fakulta, co mě naučili, jak se mám o ty děti starat. Že to jsou děti, které čekají na dobré slovo, a potom mi to vrátí, že není potřeba mít ve třídě atmosféru strachu, aby děti se bály, klepaly, když je budeme zkoušet, ale aby věděli, že vždycky si můžou cokoliv opravit. My taky zvrzáme cokoliv můžeme, ale máme mít vždycky šanci. Takže to bych té školičce přála dál, aby byla pořád krásná, aby ty děti tady byly šťastné, aby paní učitelky měly pro práci pohodu a klid. A všichni jsme tady byli zdraví a za 10 let jsme se mohli zase tady sejít. Trošku mě mrzí, víte, že mám malého vnoučka a ten bude taky do první třídy. A velice ráda, kdyby to šlo, ale ono to nejde, bych ho svěřila do rukou paní učitelky v první třídy. Protože ta má tolik trpělivosti a tolerance a lásky, že si myslím, že je to ta nejlepší učitelka pro ty prvňáčky. Samozřejmě ty ostatní paní učitelky jsou taky hodné, ale ta první třída, když máte říkat 4 hodiny m-a, tak tohle to chce opravdovou trpělivost. Takže vám děkuji za pozornost a doufám, že nás mají rádi i nahoře a že to ještě hodinku vydrží všecko. Tak, děkuji.
Tak a my z toho vyprávění o minulém se malinko už přesuneme do současnosti. S našimi dětmi uděláme takový krátký blok, který se hodí k těm oslavám školy a potom už se přepne do džungle. Zvu vás do budovy školy, kde se můžete určitě teď občerstvit a schovat. A pokud tam dovolí podmínky, tak budeme pokračovat. Ještě jednou vás vítáme na školní akademii. Včera nám bohužel program přerušilo nepříznivé počasí a my jsme se rozhodli, že o tenhle zážitek nesmí nikdo přijít a proto ho dnes ještě znovu budeme opakovat naše vystoupení a začneme tam, kde jsme včera skončili. Takže teď už předám slovo a hlas našim třeťákům s písničkou. Káky šeptá do ouška, jestli by mu poradila druh toho nepapouška. Učitelka asi tuší, kdože třídu ruší snad a jen zkouší těch pár pojmů, které by měl každý znát. A ta Petr přetabulí, přišlapuje se a tam, a co mu tohle vládný, že ta aplikace má.
příště radši naučím se, ať nestojím tu jenom tak. A kdo tvrdí, že to nedám, tomu ještě vytřu zrak. Díky, poletíme do Afriky, či držte si čepice, hop, a už jsme Africe. Vy orvice, pod palmami hrozy, dánsky špulí plamy, loví myši v oáze, přibývají na váze. Sloní troubí písně soní, až nám z toho v uších zvoní. Vytrubují z vesela jako správná kapela. Štrosy mají krásné peří, pyšně si ho nakadeří. Když nešli však na blízku, strčí hlavy do písku. Plameňáci purpuroví na jezeře ryby loví, volavky a maravu hrají si tam na bavu. Pavijáni křičí z dola, žirafo, hej hola, hola, jak se máš tam nahoře, dohlédneš až za moře? Žirafa jen houří, víčka žduchá hlavou do sluníčka. Chodí k němu natáčky, okusuje obláčky. Lenochod má jiné nožky, rád si sedne do lenošky. Co tam dělá lenoší, brní při tom rozkoší. Parádnice gorila. Gorila v zoologické zahradě má 7 kousů na bradě. Je to parádnice, jaká se často nevidí. Celý den čučí do zrcátka, zdají ty kousy sluší. Zkrátka, odkoukala toho lidi. I'm
sing. Try every sing. Já moc děkuju druhákům za krásné taneční vystoupení, básničky i nádhernou písničku. A teď už pozvu třeťáky s jejich programem. Thank you.
Přeťáci nám zarecitovali, zaspívali a teď nám ještě zatančí. Takže jen co si odloží rekvizity, tak se hned budou hrát se.
bránu. Oblékla se do županu, ta vám lidi měla ránu. Chechtal se jí celý prales, co je tohle za vynález? Když si vyšla na sluníčko, ze brám smíchem prasklo tričko. A když vlezla do houští, smáli se jí papoušci. Od té doby paviáni říkají si pro zasmání, protože prý gorile byla malá košile, oblékla se do županu, ta vám lidi měla ránu. Verliba, Josef Kainer. Taková stará verliba, ta už se ani nehýbá. Všechno zná a všude byla, oceány prošmědila. Z hůru dolů a pak znova, od Japonska dolů polů, přes ta moře Sargasova. Zná i létající ryby, něco které žrově chybí. Který žralok se kde žení a proč voda suchá není. Ví, proč rastek v bouři křičí a proč moře není ničí. Je to stará moudrá teta, strašně stará, 500 letá. A jak si tak moři spí, kolem plují sardinky, rozpustilé dívčinky. Tiše holky, teta dřímá, proč ta teta dřímá stále? Stará teta dřímá stále, že už její moře malé. Louder, louder than a
Sloučíme a oni si připravili tou speciální píseň na motivy, melodie z muzikálu a pohádky Lví král, kterou jsme trošku přetextovali, aby se hodila k tomu našemu rozloučení. Thank you.
já bych ještě na závěr ráda jmenovala všechny ty naše páťáky, se kterými se loučíme. Takže prosím, aby se za mnou vrátili Amálka Filipová, Julinka Fajtová, Kláka Kyselová, Verunka Mašíčková, Anika Turečková, Maxim Šustr a Honzík Baron. Pojďte zpátky, dnes je to o vás. Amálka Filipová, Julinka Fajtová, Verunka Mašičková, Anika Turečková, Klárka Kyselová, Maxim Šustr, Honzík Baron. Takže to je náš hvězdný tým letošního roku. Děkujeme za pozornost a těšíme se na příště.